Připravte si se mnou kulajdu bez mouky, po které vám nebude těžko. Na rozpuštěném másle orestujeme do zlatova nakrájenou cibuli. Přidáme houby, ideálně čerstvé. Pokud nemáte, lze nahradit sušenými. A vše společně orestujeme. Poté přidáme poctivý vývar, na drobno nakrájené brambory a vaříme, až nezměknou. Aby měla polévka vyváženou chuť, v malém hrnci si připravíme vývar z koření, octa a soli. Recept na něj najdeš v popisku videa. Připravený vývar do polévky přidáme a necháme na chvilku propojit všechny chutě. Jakmile je vše uvařeno, malou část brambor a hub z hrnce odebereme a společně se smetanou vše rozmixujeme a vrátíme zpátky. Díky tomu jemně polévku zahustíme. Na závěr přidáme čerstvý kopr nasekaný na jemno, chvilku povaříme a můžeme servírovat. Tak co? Vaříte kulajdu s moukou či bez mouky? Dejte nám vědět.